Tak teďka mícháme limonádu a ono to vystřikne. Tak ještě to míchej, jo? No tak jdem, jo? Tak jo? Tak. Můžeš. Tak počkej. Tak, tady jo? 3, 2, 1, teď. Ne, počkej, ještě ne. 3, 2, 1. To není dobře. A ty to tě piješ. Damn, Daniels. A zase, jo? Feferonko. Už nic neudělám. Jo. Tak dobré, jo? Tak jo. Tak díky zhlédnutí, dejte lajky a subscribe. Čus!